Ahoj, já tady se zaměřím na takovou výseč těch procesů, o kterých tady kluci mluvili, a musím teda říct, že kluci mě hrozně zklamali, protože já jsem doufal, že o HTML prototypování nebudou vůbec mluvit a že řeknou, že to je úplně, víte co, k ničemu. A já tady budu ten, který to bude obhajovat. Stalo se to, že to takhle nebude a že v zásadě ve spoustě věcech se shodujeme. Nicméně, já půjdu trošku víc do hloubky a možná, že tam, respektive skoro určitě tam najdete nové věci. Abych řekl, co dělám, abych to uvedl do nějakého kontextu, tak jsem freelance frontend designer, to znamená, že kromě toho, že jsem frontendák, tak se starám o návrh nebo spolupráci na návrh uživatelského rozhraní a zaměřuji se v poslední době, nevím, jak se to stalo, ale hlavně na e-shopy. A je to jeden z těch e-shopů, o tom tady budu povídat, je to vašečočky.cz. Znáte vašečočky.cz? Zvedněte ruku všichni, kdo si kupujete čočky na vašečočky.cz. Dobře, tak s tím jsem nepočítal, že budu jediný, nevadí. Tak já to budu muset házet ramena. Není to teda můj e-shop, ale je to největší prodejce kontaktních čoček ve střední Evropě už dneska. Mají spoustu e-shopů v různých zemích evropských. Ale to je úplně jedno. Já jsem s nima spolupracoval na responsivním redesignu jejich webu. A ten proces, který jsme tam používali, tak tady dneska trochu popíšu a zkusím se zaměřit hlavně na to prototypování, které tam bylo teda hrozně moc využívané. Tak, prosím vás, tohle je program toho, co tady budu povídat. Nejdřív ten proces, potom v čem je to dobrý pro designéry, v čem je to dobrý pro frontendisty, jaké to má nevýhody, budu se snažit být trošku jakoby vyrovnaný, jo? A potom ještě nějaké typy na nástroje, které můžete používat pro HTML prototypování. Ještě předtím otázka. Zvedněte prosím vás ruku všichni, kdo používáte HTML prototypování. Jako HTML prototyp nevnímám export texture, jo, i když je to HTML, myslím, jako že sednete a napíšete, nebo některý váš kolega napíše HTML a CSS a JavaScripty a používáte to jako prototyp. Tak zvedněte ruku, prosím vás, kdo to používáte teďka. Výborně, tak dejme tomu tak jako do 10 lidí, tak se zeptám ke konci, koho z vás jsem přesvědčil, že byste jako s tím začali. OK, ten proces u mě probíhá tak, já jsem to tady jako hodně zjednodušil, že nejdřív je nějaký dokument, to znamená, že vlastně mám obsah a všechno, co se dá shrnout do pojmu dokument, tak naleju do nějakého frontend frameworku, typicky Bootstrapu. Ten mi z toho udělá nějaký už jako relativní vzhled, ve kterém je nějaké jeho výchozí nastavení. A tady vidíte, to jsou dvě obrazovky mobilního detailu produktu na tom e-shopu. Tam je vidět, že věci, které jsou složité, tak abych si to tady v té počáteční fázi ulehčil, věci, které jsou složité, tak tam nedávám. Všimněte si, že tam třeba není vůbec žádná hlavička, ten web nemá žádnou hlavičku. Jo, opravdu jako v té první fázi se zaměřuju čistě jenom na to, že na všechno, co jde vyjádřit jako dokument, to znamená jakékoliv trošku složitější interface komponenty tam prostě nejsou, je tam místo toho šedivá plocha tady třeba a tady nahoře. Tak a teďka už v téhle fázi vlastně by do toho mohl vstoupit grafik a mohl by říct, hele, tak jako máme tady nějaké typografické pravidla, máme tady nějaké korporátní nebo firemní barvy a máme tady prostě věci, které už tady jako můžete do toho vložit a už v téhle fázi, protože to je v HTML, v CSS a v JavaScriptu, tak to můžete testovat prohlížeči, i když tady toho moc nenatestujete, protože to nejdůležitější, co se tam teprve přidá, tak jsou nějaké interface komponenty. A pro přípravu nebo vlastně rychlé vymýšlení různých variant používám skicování, tak je dneska padalo. Michal Maňák o tom má i hezké blogposty, ze kterých doporučuji čerpat, pokud byste s tím chtěli začít. A tady vlastně je taková jako poměrně jako nesmyslná narychlo ukázka toho, jak třeba byla skicovaná ta hlavička na těch vašich čočkách. Prostě 6 nějakých variant, co mě tak jako napadly v rychlosti, pak jsme to prostě konzultovali s dalšíma lidma,
Zvažovali jsme pro a proti jednotlivých variant a nakonec jsme nějakou vybrali. A tu, kterou jsme vybrali, tak aby jsme ji ověřili, že to je jako dobrá volba, tak v prvé řadě jsme to museli naprototypovat. To znamená, že opět někdo sedl já k počítači a zkusil to nakodovat. Zase jsme vzali Bootstrap, vzali jsme ty nejbližší jQuery pluginy, které byly po ruce, vůbec jsme neřešili nějaké složitější aspekty technické, které tam do toho vstupují. Ale tak, aby to bylo co nejrychleji, prostě v tom prohlížeči. Ve chvíli, kdy to bylo v prohlížeči, tak jsme si to vyzkoušeli samozřejmě pod různými úhly pohledu, o kterých ještě budu mluvit, ale tady třeba hlavně vidíte test nějaké responsivity, jestli prostě ta hlavička, tak jak jsme ji vymysleli, unese třeba zmenšení na 320, 240 pixelů, jestli to ty mobily dají, jestli se to tam zjednodušeně řečeno všechno vejde. A další krok po tom prototypu, v případě vašich čoček, to byl až poslední krok, že vlastně jsme tam přidali, jo, přišel nějaký zamával kouzelnou hůlkou a přidal tam nějakou grafiku, která odpovídá tomu firemnímu jejich vyjádření. Já už bych dneska ho nezval až v tom posledním kroku, i když on tam nebyl v posledním kroku, s ním jsme to konzultovali dlouho, ale už, jak jsem říkal, tak bych ho pozval už hnedka na začátku a ta grafika, minimálně ta typografie, by mohla být v tom prototypu velice záhy. Takže takhle nějak vznikly vaše čočky. Je to vlastně všechno řešené přes prototypování přímo v HTML. Tak, teďka si tady dovolím něco prohlásit. HTML prototypy jsou super. Proč? Protože ty věci, které vy vlastně máte, pokud jste designéři a je složíte si představit pro vás, jak to bude vlastně vypadat jako z pohledu responsivity i dalších pohledů, tak to máte prostě brzo v prohlížeči. Jo? Velice, velice rychle to dáte do toho prohlížeče. Další faktor je, že jsou plnohodnotné. Jo? Tam ještě o tom budu mluvit. Tam vy můžete v HTML prototypovat prakticky úplně všechno, protože je to HTML, je to to, co běží v tom prohlížeči. Ten výstup toho Action vám spoustu věcí neudělá. Jsou znovu použitelné, to je skvělá věc. Hlavně u těch vašich čoček se to osvědčilo. Spoustu věcí, které byly vlastně v těch HTML prototypech, tak jsme nezahazovali vůbec. My jsme je prostě dál jenom vylepšovali iterativním postupem. Nebylo tam žádné jako velké zahození prototypu a všechno znova, ale i třeba ten frontendový kód tam snad ze 2/3 určitě zůstal vlastně do dneška. Jo, ten, který byl prototypovaný. Je to snadno udržovatelné. Dneska ty nástroje pro grafiky a designéry se pořád jako zlepšujou. Sám jsem byl překvapený, co tady ukazoval FAN, některé věci jsou moc hezký. Nicméně, co se týká efektivity práce a udržovatelnosti toho, když děláte s kódem, tak tomu asi těžko něco může konkurovat, protože tam samozřejmě věci jako znovu použitelnost a neopakování se tak budovány přímo v tom DNA toho nástroje. Takže snadná udržovatelnost tam hraje roli. A co se mi ještě na tom líbí, je nějaká volitelná věrnost. Jo? To se prosím vás netýká partnerských vztahů, jo? Volitelná věrnost. To se týká toho, že si můžete vybrat, jak ten prototyp bude moc věrný tomu finálnímu produktu. To znamená, můžete to testovat rovnou s grafikou, můžete to testovat s nějakým jako finálním HTML, CSS, JavaScriptovým kódem. Můžete si to vybrat, jo, protože vy vždycky testujete určitý aspekt na tom prototypu. Povídej. Jasně. Hezký, přesně tak. Jo, to je o té věrnosti. Je to vlastně, správně říkáš, že tam je možné prostě dát finální obsah, napojit to na něco, co prostě odpovídá realitě. Takže určitě i ta obsahová věrnost tam hraje roli a je zajímavá. Tak, teďka, vy jste se někteří hlásili, že jste designéři, tak super, to je teďka část pro vás. V čem je to dobrý pro designéry? Našel jsem jako pár bodů. Tenhle je samozřejmě můj oblíbený. Responsivita nebo responsivnost, otestovat si to prostě v různých zařízeních, jo, tu komponentu. To je skvělá věc na HTML prototypech. Animace. Teďka nemyslím, jako, že najedete myší a něco stmavne nebo se zesvětlí. Myslím, jako složité komplexní věci, všechno.
složité animace, pokročilé interakce, jo, nějaké jako přidávání třeba v těch e-shopech, přidávání zboží do nějakého mezikošíku a to si prostě v tom Photoshopu a v těch statických návrhových nástrojích nevyzkoušíte, takže opět se hodí jakýkoliv prototyp. Pokročilé SVG vlastnosti, ty jsi tady ukazoval ten půjčkomat nebo půjčkolis, všechno je, já mám všechno, jak tady vidím kluky ze slovomatu, tak mám všechno mat. Tak půjčkolis, složité SVGčko a teďka si představ, že by to někdo dělal tak, že grafik nakreslí PSDčko, teďka si představuje tu animaci a pak to nějak předá tomu koderovi. To by skončilo katastrofou. A vy jste samozřejmě velice správně toho kodera zatahujete velice, velice brzo do toho procesu, což je vlastně i ten potenciál, který mají ty HTML prototypy. Další věc, testování na uživatelích, to je spojené s tím, že samozřejmě můžete si zvolit míru té věrnosti, takže můžete testovat produkt nebo prototyp, který je velice blízký tomu, jak to bude ve výsledku vypadat. A pojďme teďka na frontendisty, protože to je zásadní, nicméně pokud jste designéři, tak prosím, ještě dávejte chvíli pozor, protože tohle je věc, třeba kterou designéři často, Michal sice říkal, že designér má spolupracovat s těmi vývojáři, ale ne vždy se to tak děje a prostě dostane frontendák dostane PSDčko a teďka poraď si, že jo. No a já jsem to pojmenoval jakože tady tuhle fázi, jakože pět obvyklých podezřelých, jako vyšlo to přesně na pět. Pět obvyklých podezřelých frontendisty, které vidí velice často v podkladech od designérů. Jo, tak ten první, prosím vás, já už se nepamatuju, jak se jmenovali, jo, ti chlapi, jo, tady v tom filmu, ale tak ten první, já jsem si ho pojmenoval rychlost načítání, jo. Doufám, že mi odpustí autoři toho filmu skvělého. A, takže rychlost načítání, karusel, jo. Děláte wireframe, na homepage dáte karusel, že jo, protože tam prostě musí být, že jo. Protože jako v tom wireframeu se tam přidává velice dobře, to je jednoduchý, že jo, to vezmete, přetáhnete a je tam. A teďka jako front nějak to dostane a jako si říká, no, ale jako ono tam bude hodně obrázků, že jo, a teďka budu muset na to vymyslet nějaké jQuery pluginy a takové věci. A ono to trošku jako zpomalí tu stránku, konkrétně třeba karusel dokáže zpomalit hodně stránku. Takže ta první věc, kterou vy můžete otestovat na tom karuselu, v tom prototypu, tak je rychlost načítání. Další strašák frontendistů je výkon. Jo, tady zase se obracím směrem na fánu. Skvělý, že tam ti frontendiáci jsou jako konzultanti během celého toho procesu, protože zase jako situace microsite, klient nebo někdo, nebo prostě designer, tam chce parallax efekty, které se ještě kříží s nějakým pouštěním videa na pozadí a tak. Jo, kdyby to frontendiák viděl na začátku, tak už se mu ježí ty chlupy a řekne, hele, to asi není úplně optimální a ten klient nebo designer nebo někdo mu řeknou, no hele, jako proč, jo, tak frontendiák může přijít buď s prototypem anebo s nějakým ukázkovým webem, který vaří procesor, pak je to všechno jasné. Tak, další je přístupnost. Co myslíte, je možné udělat přístupný karusel? Jako pro slepce přístupný karusel? Co myslíte? Ne? Tváříte se, že určitě ne. Určitě jo? V podstatě je to pravda, jo? Jako můžete mít přístupný karusel. Jako pro slepce je úplně v pohodě. Můžete mít přístupné záložky. Pro slepce je úplně v pohodě. Jenom je samozřejmě dobrý na to myslet už ve chvíli, kdy ho navrhujete. Protože ne každý karusel bude přístupný pro slepce. Tak, ten čtvrtý pán jsou prohlížeče. Jo, on vypadá poměrně elegantně, to je ten pán, ale já mám na mysli staré nebo exotické prohlížeče. Děláte třeba projekt pro českou státní správu a víte, že tam chodí lidi ještě s Explorerem 7, snad, nebo 8 minimálně. Jo, a teďka něco si vymyslíte, přijde za váma grafik nebo váš jako motion design. A řekne, hele, dáme tam WebGL, jo, jako 3Dčka a to, jo, a vy mu řeknete, no jo, ale to je jako blbý, protože ten Explorer 8 to asi nerozjede. Taková extrémní ukázka, ale stává se to i jako v drobnějších jako situacích. Takže, a ten poslední je nějaká udržovatelnost a to je taková situace, jakože
někdo někde vidí nějaký skvělý plugin, který dělá nějakou úplně skvělou věc, má 150 kilo a vy ho na tom webu použijete na nějaký efekt po najetí myši do navigace. A to je všechno. Jo, to jsou prostě věci, které se dějou velice často a konkrétně udržovatelnost je řešená velice málo. Takže jako jediný vlastně technický, všimněte si, že tohle je jediný technický atribut tady z těch všech atributů. Všechny ostatní vlastně by měly zajímat i designéry. Tak, teďka pojďme na nevýhody, ale já předtím si dovolím jako velice propracované srovnání HTML prototypů s Acture. Jo, doufám, že se mi to tady všechno vejde na ty slidy. Acture je, prosím vás, výborný nástroj pro prototypování věcí, které jsou relativně obvyklé. To znamená, že není plnohodnotný, je takový jako polohodnotný prototypovací nástroj. Kdežto HTML prototypy, jak už jsem říkal, tak dokážou naprototypovat úplně všechno. Takže to je rozdíl mezi Acture a HTML prototypy. Ale pojďme si říct taky nějaké nevýhody. Jak jsem říkal, jo, tak budu se snažit trošku jako být nasdílet i zkušenosti, které třeba jako po tom roce, když jsme dodělávali ty největší věci na čočkách, tak které samozřejmě jako tady s tím asi taky musím pochlubit. Časově náročné to je, pochopitelně. Jo? Chce to nějaký čas, chce to peníze, ne vždycky se to vyplatí, nedává samozřejmě smysl prototypovat v HTML úplně každou obvyklou feature na běžných webech. Chce to trošku zkušenější tým, protože tam potřebujete hodně intenzivní spolupráci frontendiáka s tím designérem. Potřebujete tu intenzivní spolupráci a taky konkrétně frontendiák, konkrétně já si nabíhal u prototypování vašich čoček, hodně nabíhal s tím, že jsem se často nemohl rozhodnout, jestli chci rychlý prototyp a někomu ho ukázat, anebo chci kvalitní, znovu použitelný prototyp. Jo, několikrát jsem si tam jako fakt zavařil, takže jsem vždycky ve mně zvítězil ten frontendiák, který prostě udělal kvalitní, znovu použitelný kód, ale trvalo mi to hrozně dlouho a do toho už bych nešel. Některé části toho webu už dneska bych dělal jinak, udělal bych je rychle a ten kód refaktoroval. Takže pokud máte v týmu méně zkušené frontendiáky, tak tady si často jako můžou jako zavařit na to, to by chtělo hlídat. Tak, a tady je třeba srovnání dvou komponent na tom webu, takhle už vypadají vlastně dneska jako reálně nasazené. A tady vlastně já jsem HTML prototypoval úplně celý ten web a myslím si, že patička, i když vypadá vlastně tady na pohled složitěji, tak patička je věc, která nepotřebovala tak jako vysoce věrný prototyp, který vlastně jsem tehdy dělal. Tady vlastně, co se týká responsivity i dalších atributů těch obvyklých podezřelých toho frontendiáka, tak ta je vlastně v pohodě. Co se tady tohohle selektoru parametrů čoček, jo, tak ono to vypadá nevinně tady na tom obrázku. Ale je to věc, která může mít hrozně moc variant, protože vy tady kontaktní čočky asi nikdo nenosíte, protože jste se nehlásili, že nenakupujete na vaše čočky.cz. Ale možná, že se k vám doneslo, že různé kontaktní čočky mají spoustu různých parametrů, atributů a teďka si vemte, že těch políček, které tady dole vidíte, tam nemusí být 5, může jich tam být 7, 8, 10 někdy. Je to u každého produktu trošku jiné. Teďka to musí být responsivní a teďka se to testuje na různých místech toho webu. Takže tahle komponenta je složitá na rozmyšlení dopředu, třeba ve statických návrhových nástrojích vůbec ne. Takže tady ten prototyp a ten high fidelity prototyp, takže co nejpodobnější tomu výsledku, bych tady udělal znova a vřele to doporučuji každému, kdo s takovouhle netriviální komponentou někdy přišel do styku. Tak, a ještě citace, kterou jsem zmiňoval i na přednášce loni na WebExpu, kde jsem vlastně tyhle věci řešil z toho jako vyššího pohledu. To design in the browser je lepší nahradit deciding in the browser, to znamená, že
v tom browseru není potřeba prostě dělat úplně všechno, ale ty složité věci si tam rychle hodit a vyzkoušet si to, dostat vlastně od toho browseru nějaký feedback a od sebe, když se na to koukáme, případně od uživatelů, a následně se rozhodnout, která ta varianta je lepší. Tak, a ještě poslední věc jsou nástroje. A tady vůbec nepřekvapím, už to zmiňoval Michal, Bootstrap, jasná volba. Případně Foundation, nebo něco takového, je to věc, která sice už nějak vypadá, ale je to vlastně sada komponent, pokud děláte normální web, tak vlastně spoustu jich použijete pro to prototypování. A konkrétně vaše čočky vlastně jsou bootstrapý projekt, je to vlastně postavené, ty první fáze jsou postavené jenom na bootstrapu, i když dneska, když si to vyťukáte do mobilu, tak už to nepoznáte, že tam je bootstrap někde jako úplně dole schovaný ještě pořád. Vlastně postupem času se ten bootstrap stále víc a víc vyhazoval a psalo se vlastně jako stále víc a víc vlastního kódu. A pak je ještě jeden oblíbený nástroj, který je už taky jako docela známý, CodePen nebo jakýkoliv online editor, který vlastně umožňuje udělat rychlý experiment s nějakou komponentou, napíšete si kódu, rychle to nazdílíte, rychle to dostanete do mobilu a hnedka to vidíte, nemusíte projekt v editoru. Tak, a to je prosím vás všechno, děkuju vám za pozornost.